Mexiku má své kořeny v předhispánských kulturách, jako byli Purépechové a Mayové, kteří vzdávali hold svým zemřelým na konci října a začátkem listopadu. Po příchodu Španělů se tyto rituály spojily s katolickými slavnostmi všech svatých a vzpomínkou na věrné mrtvé, což vytvořilo jedinečný mix tradic. Smrt se tehdy chápala jako přechod duše do světa mrtvých, kde bylo nutné přinášet oběti, aby duše našla klid. Dnes jsou oslavy Dne mrtvých jedním z nejvýznamnějších vyjádření mexické kultury. Město Mexiko ožívá průvody, oltáři, legendami v Xochimilcu a výstavami na Zócalu, které naplňují město barvami a hudbou. Ta oslava symbolizuje spojení mezi živými a mrtvými, připomínku, úctu a radost ze života a je výrazem hluboké identity a duchovního dědictví mexického lidu.